Se svým patronem se dále připraví Michaela Staníčková, SKA Karviná. Děkujeme za přečtení a prosíme o hodnocení. Byla zvolena rozhodčka, kterou nastoupili do soutěžící. Tereza Procházková, Vanessa Urbanová, Markéta Kuncová, Dženevka Palánková, Viktorie Kruciánová, Michaela Kriková, Kateřina Křejková, Tereza Černíková. Michaela Staníčková za svobodnou mzdu získala 27,48 bodů. Umístila se na první třetí místě.